Привет. Ahoj, tak já se vám představím, já jsem Šárka Václavíková, celostátní koordinátorka kampaně, nebo taky asistentka volebního výboru. A řeknu vám něco k OVK, k okresním volebním komisím. Vezmu to nějak jako v rychlosti, ve stručnosti, protože vy nebudete ti, kteří to budou reálně řešit, spíš jako vaši informovanost, abyste viděli, abyste se nějak zorientovali. V letošním roce budou probíhat volné centrální registrace jiným způsobem, než jak to bylo do sněmovních nebo prezidentských voleb. Je to z důvodu toho, že komunální volby jsou prostě jiný, je to složitější typ z důvodu sčítání těch hlasů. A druhý důvod, z některých měst a obcí jsme obdrželi stížnosti na to, že vlastně delegovaní členové nebyli způsobilí, nepřišli tam nebo prostě nepracovali způsobem, jak by měli. Takže na to bude potřeba teďka dávat největší pozor. Proces se bude řídit následujícími pravidly. Každý kraj obdrží kontakty na členy komisí z posledních dvou voleb. To už se posílalo minulý týden, posílal to Martin Kučera z administrativního odboru. Měli by to delegovat dále místní koordinátoři. Tak, pro každou obec, v níž budeme delegovat členy do komisí, bude krajem ustanoven tzv. Registrátor. Ten je osobně zodpovědný za výběr členů do komisí. Může to být například zmocněnec, ale nemusí to být on. Záleží to prostě na vás, koho si tam vyberete. Registrátor musí být stejně tak jako ti členové zodpovědný a doporučujeme prostě vybrat někoho, s kým máte dobré zkušenosti, protože registrátor bude osobně zodpovědný za ty členy okrskové komise. Ten jeho úkolem tedy bude před volbami své komisaře upozornit na možná rizika manipulace a bude kontrolovat ty jednotlivé členy, zda jsou způsobilí. No a tam, kde se budou konat senátní volby, je také nutné zdůraznit členům komisí, že volby pravděpodobně budou probíhat ve dvou kolech, tak jak to bývá v prezidentských volbách, takže aby si nemysleli, že přijdou jenom jako na jednu volbu a někoho už nemusí chodit, musí přijít i na tu druhou. A je to stejně komise? Jo, je to stejné. Tím, že to probíhá ve stejném termínu, tak ta komise je stejná. Akorát jako do těch senátních, to bude druhý kolo, tak tam jako zní to jako prkotina, ale fakt ty lidi prostě na to zapomínají, nebo to jako neberou v potaz. Zhromažďování osobních údajů, to bylo trošku menší komplikace kvůli GDPR, ale technický odbor na to vytvořil vlastní online formulář, kde se to sbírá. Případně je možné to sbírat osobně, ale asi jako nejjednodušší způsob je nasdílet tady ten odkaz ovkpiráti.cz, kde se to jednoduše vyplní a už se to sbírá do našeho formuláře. Ideálně teda, pokud je možný, tak ještě ověřit správnost těch kontaktních údajů, což je jako důležitý. Delegační listinu potom podává příslušnému úřadu zmocněnec. Může ji též podat registrátor. Rozdíl mezi zmocněncem a registrátorem je ten, registrátor je člověk, který registruje členy okreskových volebních komisí. Zmocněnec je ten, který potom podává tu delegační listinu. Budou tedy nějak spolupracovat. Je možné, aby to byla jedna osoba, je možné, aby to byly dvě osoby na sobě nezávislé. Každopádně tu delegační listinu musí podávat zmocněnec. Kdyby ji chtěl podávat registrátor, tak musí mít na to povolení od zmocněnce, že může podat tu delegační listinu. Řeší se tam potom také možná rizika manipulace, tím, jak je vlastně ten způsob sčítání složitý, komplikovaný, tak je velice jednoduché při sčítání prostě někomu přiškrtnout více hlasů a tak dále, a tím, že se to už jako ve druhém kole potom neopravuje, nikdo to nekontroluje, tak máme docela
ohlasy z nemálo obcí, kde mají lidi zkušenosti, že se to takhle děje, že se prostě někteří jako dohodnou. A ano, dotaz. Rychlá šupka, jsem to říkal v Brně, na tom celostátním setkání. Nás v Praze 11 v roce 2010, tak jsme měli 63% neplatných hlasů. Mm-hmm. Na základě toho ten spolek, který mohl vyhrát, tak vlastně skončil druhý o jeden mandát a nebyl schopen na koalici, protože tam byl nejsilnější. Takže jenom vám chci říct, že červenou tužkou, ať se jakoby kandidáti si potom sčítají, musíte se do té komise domluvit, tak to někdo má modrou, může tam dělat, co chce, může trhat papír, čára, takže dokoliv ve volební komise, tak musí tam hlídat to, aby jiný člověk jiný strany nemanipuloval. Je to největší, podle mě, v České republice, ano, má 63% neplatných hlasů. Normálně bývají jednotky, třeba 3 až 6. Díky za vstupku. Ano, to okres, není to pražský. A to bylo i nějaké, nějaký rozhovor s tím, prosím. Když to bylo nějaký rozhovor, už na DVTV s nějakým politologem, co je tady špatně. Tak. Ale nevím, to nevím. Když tak, jestli k tomu máš nějaký odkaz, tak to může být docela zajímavý, jako se na to podívat, se na to můžu poslat, ale o tom nevím. Ale nevím, jaká je možnost třeba rozhodit všichni, aby používali červenou propisku. No tak je vás tam jako v té volebně posledné komisi pár jednotek, ne desítek, takže prostě právě proto je jako důležitý vybrat tam někoho, kdo nebude úplně submisivní a nechá se něco nakecat, ale kdo bude proškolený tady tímto, kde to má potom jako podrobně ještě jako vypsaný, a komu se řekne ty rizika, jo, jak se to dá ošulit, jaké se dělají chyby a na co si mají dávat pozor. A takový člověk tam potom přijde a řekne, pozor, takhle to dělat nebudeme, budeme to dělat tak a tak z toho a toho důvodu. A buď se tam můžou pohádat, ale prostě jako podle mě rozumný člověk na to musí přistoupit, protože prostě nechtějí podvádět. A pokud na to nechtějí přistoupit, no tak evidentně chtějí podvádět. Takže tam je asi jak nechutně hodně červený propisek, ne? To dává, to se dozvává. Já jsem byl nevědět, jako když to záleží přesně, to záleží na té komisi, proto to tady tak řešíme takovou blbou věc, jako jsou propisky, ale protože to záleží na těch jednotlivých komisích, jo, ono to není dáno zákonem ani ničím, což je prostě podle mě jako chyba, mělo by se to takhle řešit. Ale my si to jako Piráti si to můžeme ohlídat tím, že prostě všem řekneme, všem těm členům našim, aby to nás to ohlídali a aby to prosadili, aby tam prostě rozdělili barevně ty propisky a potom, aby se navzájem kontrolovali, aby kontrolovali ty ostatní, že si nevezmou nějakou jinou propisku nebo něco. Ano. Ale může se stát, že tam ty propisky i po shodě nakonec ten úřad třeba nepřiveze, ne? No ty si tam přivezete sami. No určitě. Tak stávně vydává propisky. Všechny a zase se to pak vrací zase, ale... No, ale jako tak můžete si tam přinést svoje, já nevím, já jsem používala svoje, jako to nikdo nekontroluje, jestli používáte ty dodané. Stávně teda vůbec podle nějakého původně z ten, kdo obrával ministerstvo spravedlnosti, tak se vlastně normálně volet ne komunální, ale volet do poslanecké sněmovny, tak se má používat tuška k zapisování a potom právě volet do komunálu krčení. Takže že argument vyjednávání je, že nepodepíšete zápis, což je obrovský problém. Takže pokud si to nebude dělat červenou tuškou, tak nepodepíšete zápis, tak to je ten argument pro sebe. Ale tak to jako je, já bych to tak jako dělala a kontrolovala bych to, jo. Co já jsem byla ve volební komisi, tak stejně tak jsem jako kontrolovala, abychom všichni to poctivě počítali, ne, že se tam potom ty komise honí, kdo je rychlejší, protože pak jako zaprvé je větší možnost, že se to ošulí, anebo se prostě udělají chyby, což taky jako nechceme, že jo. Takže prostě radši se připravit na to, že tam budeme 2 hodiny a ne 3/4 hodiny a nevyhrajeme závod, kdo byl rychlejší, ale prostě budeme poctivější. Takže na to taky jako tady jde připravovat a předem, aby to řekli i těm ostatním členům komisí, že prostě jako jestli spěchají někam na dovolenou, tak se bohužel neměli přihlásit jako do volební komise, že jo. Tak. To jsme tady vlastně řekli, no. Každý z členů by měl vidět
na ostatní členy a navzájem se kontrolovat. Psací potřeby. Jo, tak to zní prvé. Možná chyby při sčítání hlasů, to se může stát vlastně při zakřiškovávání. Když se zakřiškuje jedna volební strana a pak několik jednotlivých kandidátů. V takovém případě se nejdřív započtou hlasy pro zakřiškované kandidáty těch ostatních stran. A až potom ty hlasy pro tu stranu, kterou jsme, která byla zakřiškovaná, jako, která dostala hlas jako první. Nejlepší asi je to vysvětlit na příkladu, když se volí 15 členů zastupitelstva, volič zakřiškuje stranu S, dále 8 kandidátů jiných stran a též kandidáty strany S na 11. až 14. místě. Započtou se tedy hlasy po o něch 8 kandidátů jiných stran a poté hlasy pro 1 až 7 kandidáta strany S. Nevím, jestli je to dostatečně srozumitelný vůbec, ale to asi vy nemusíte jako řešit, to budou řešit potom oni. Delegování do OVK krok za krokem, no, to asi úplně nepotřebujete takhle detailně vidět, jako ty nejdůležitější věci jsme si asi zatím řekli, kdo je registrátor, kdo je zmocněnec. Tady jsou potom důležitý data. Registrátor podá delegační listinu na příslušný úřad v prvním kole 14.8., ve druhém kole 31.8. Poslední nejzazší termín je 5.9.2018. Já se tady můžu zeptat, tady vlastně jste před chvílí říkala teda rozdíl mezi tím zmocněncem a registrátorem, že ten registrátor potřebuje mít zmocnění, že jo, aby to podal. Kdybych chtěl jako delegovat. A to zmocnění to je klasicky na základě plné moci, který se nikam předtím neodevzdává na úřad. A ta plná moc musí být ověřená nebo nemusí být? On tam na ten úřad musí přijít s tím povolením. Mikuláš, je to tak? Je. Jestli se mě to potvrdí, že no. Když se řeší zmocněnec, podává delegační listinu. Registrátor, když místo zmocněnce podává vlastně tu listinu na úřad, protože je zmocněn zmocněncem, a jestli je to zmocnění, je to je klasická plánost, která musí být ověřená a musí to úřad to vědět dopředu. Když 14. srpna přijde na ten úřad registrátor. Není-li zmocněncem, přiloží tež své písemné pověření zmocněncem vystavené. Musí mít sebou tak, písemné pověření od zmocněnce, že to může vydat. Jo. Ano. Znamená, bez toho nelze podat členy komisí? Ne, tady jde jenom o to, že tu delegační listinu podává zmocněnec. Standardně ji podává zmocněnec a pokud ji chce podat registrátor, tak musí mít písemný zmocnění od zmocněnce. Tak. Jinak to nejde podat. Takže kdokoliv nemůže poslat na městský úřad seznam v e-mailu lidí. Ne. Musíte tam osobně přijít s tím seznamem a musí to být zmocněnec, případně musíte být zmocněncem pověření. Tam jakoby řešíme to z toho důvodu, že vlastně zmocněnec nesmí být v tom daném okrese kandidátem. Nicméně, kdyby tam přišel registrátor nebo někdo jiný, tak ten kandidátem být může a stačí mu jenom to pověření toho zmocněnce. To je jakoby výhoda pro to, když nemáte dostatek lidí nebo dostatek času, aby ten zmocněnec to všechno oběhal, tak může říct, hele, ty jsi na kandidátce, ale když ti dám pověření, tak tam můžeš jít to podat za mě. Jestli je to zmocněnec. Prosím. To jde taky, no, přesně. Já jsem pochopil, že jsou to kola v těch termínech. A proč jsou tam dvě a vlastně dva, vlastně tři termíny? Já to vysvětlím. Historicky se stal strašný průšvih, díky kterému je dneska Miroslav Poche europoslancem. Jo. že jsme nezvládli poslat ty registrace do okreských volebních komisí včas, respektive jeden trochu blázen, ale strašně akční blázen, tak se sbíral registrace 10 000 lidí do okresových volebních komisí pro evropské volby 2014. A Vašek Málek, vedoucí technického odboru tehdy, to začal posílat půl hodiny před deadlinem,
datovou schránkou a neuvědomil si, že se může stát, že se to nepošle instantně. Takže následující 3 hodiny se posílaly ty datové zprávy na všechny úřady v republice, ale stihly se v termínu jenom ty, co byly poslaný během první půl hodiny, do těch 4 a ostatní někdo uznal a někdo neuznal. A o x tisíc lidí v těch komisích jsme tady kvůli tomu přišli. Z tohoto důvodu jsme se poučili a chceme posílat průběžně ty registrace tak, jak se budou hromadit. Takže vznikly nějaký interní termíny. Takže to nejsou jakoby... To nejsou zákonné termíny, ale interní pirátské termíny. Zákonných termíny to uděláme do 14. druhou se uděláme do 31. a to poslední je deadline, přes který už nejde vládat. Do kterého se dá ještě popravit nějaký nebo doplnit jedno věce nebo něco. Co se kde nějaký. Ještě pozbíralo na poslední chvíli. Přesně. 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 No. A to máme asi všechno. Registrátor pak komunikuje s příslušným úřadem až do skončení vole. Takže registrátor nemůže být současný kandidát. Může. Registrátor může. Zmocněnec nemůže. Tak je to ještě druhá věc, proč se to posílá na první, na ty dvě kola, protože je možný, že nějaký úřady budou mít problémy s těma registrátorem, protože to jiným nezažili. Takže uvidíme, jestli to bude fungovat. V nejhorším to budeme řešit. A to je jenom záležitost spirátu, ten registrátor. Ne, no. Obecně to dělá zmocněnec. Jo, jasně. A většinou ty strany, třeba KDU-ČSL v Praze, bude mít určitě nějakou, mají třeba 5 lidí v aparátu, který si rozdělají okrsky, obvody v Praze volební a tam, kde jsou to a jejich placení lidi prostě dělají ty nominace a zařizují všechny komise. Takhle to mají zavedené strany, nebo že jo, partička kámošů z vesnice, tak se domluví a bude zmocněnec a podá to on. A bude málo kdo je současně relativně velký a současně má málo lidí, aby to tímhle způsobem řešil, takže pro ně to bude asi nezvyklý. Tak tohle o VK všechno, jestli nemáte ještě nějaké další dotazy a teďka bychom dali asi prostor pro... Já bych ten dotaz měl, tam jsem jako taky chtěl, že kdokoliv bude zodpovědný za ten... to obec, tak by měl dohlídnout na kvalitu těch lidí, kteří tam nominuje. Chápu to správně, že je lepší mít těch míň a kvalitních, protože my máme na Praze 400 okrsků. To bude masakr na plně. 106. 106. 106 okrsků. Já. No, takový pirátský jako... prostě 106 lidí někde musíme sebrat. Jo, to je strašný. Dvě věci k tomu. Já se přiznám, že v tomto mám jiný názor než Martin Kučera. Takže moje stanovisko není oficiální stanovisko strany v této věci, že Martin Kučera to má starost. Problém je v tom, že si nám opakovaně stěžují úředníci z těch úřadů, že naši nominanti tam třeba nepřijdou, nebo jsou disciplinovaní, nebo něco. A my nemáme moc prostředků pro to, jak to kontrolovat. Z toho důvodu vzniknul nějaký v pozivkách blacklist, což by neměl být blacklist jako automatických banů, ale že se s těma lidma, co jsou na této listině, spojíme, co se to dělo teda minule, pokud chtějí být zas, aby jsme zjistili, jestli chyba byla na straně úřadu nebo toho člověka. Co se týče těch našich nominantů, ideální stav samozřejmě by byl, aby jsme byli schopni aspoň část z nich třeba jako proškolit sami, aby jsme aspoň měli feedback třeba z toho reálního fungování, aby jsme měli nějakým kontaktu, třeba nějaký by nám mohli pomoci kampaně a tak. Ale jako jak nakolik se vám podaří kontrolovat nebo něco, nebo školit, nebo to je jako primárně na vás, jo. Že já si myslím, že ve chvíli, kdy scháníme se to lidí, tak prostě berem, co se dá a můžeme mít třeba orientovaný, kdo jsou nejvíc spolehlivý a zkusit se třeba domluvit se zelenýma a já nevím, s někým dalším, že bychom si rozdělili ty okrsky nějak křížem, aby jsme měli těch, nebo bychom dávali ty spolehlivější do těch větších nebo něco takového. Jo, to jsou varianty těch zamyšlení.
To oficiální stanovisko k tomu je teda... Martin by si přál, aby každý ten člověk by si třeba zavolal s tím zmocněncem a ten by ověřil, že je elementárně gramotnej, ví, co má kontrolovat a takhle. Ale já si upřímně nejsem jistý, že to je naprosto jako zcela reálné. Že bych třeba Martina požádal, aby si s ním teda se všem odzavolal. To asi taky není úplně reálné. Jako, spíš by mě teda, mě vedeš nějak k myšlence, jestli nebude tady spíš nějaký hromadný obrovský školení pro zmocněnce. A myslím, že byla by super, a udělat jedno aspoň v Praze. Myslím, v Praze i Šárko, tobě můžeme dát jako kol pro Prahu minimálně. Že na začátku, nebo kdy? Během září asi. Ne, to dřív asi ne. Tak tam je ten 5.9. je ten třeba. Ale domů se s Martinem, v jakém termínu ty lidi se to dozvědí, v jakém budou oni mít školení. A to se domluv s Martinem Kučerou, co je podle něj nejlepší termín, kdy to máme dělat. Kolik to tak je celkem lidí za Prahu? To bude tak celkově někam tisícovce, ne? Jako teoreticky. Já určitě. Těch tisíc obrovsků tady asi bude. Možná 1500. To je masakr, kdyby náhodou přišli, i kdyby přišli, když jsme sehnali polovinu a z toho přišla polovina, když to furt 300 lidí na jednom místě. Kongresové centrum. Myslím si, že minulý rok, že jsme měli asi 500 lidí. Já myslím, že by bylo super aspoň to dělat jako streamovaně, že kdo nemůže přijet, tak se prostě na to bude online dívat a může pak třeba, nevím, psát dotazy někam, někdo bude sedět a sbírat dotazy. To se asi dá nějak jako zařídit, ne? To je, Slido se jmenuje ta aplikace. A online psát dotazy. Nebo udělat nějaký mini e-learning. Chápu, a ještě teďka na takový brainstorming na místě, když se teda bavíme o těch počtech, že minule bylo 500 na 15. Tak by možná stálo za to, kdyby jednotlivé městní části dostali všichni za úkol vytipovat problematické okrsky. Já si myslím, že třeba na 6 se to bude spíš o lidských chybách, než o nějakých snaze fixovat. Ale třeba 11 má hezký historický zkušenosti právě, co to říkali. Dá se to poznat, jako těch radši, když těch lidí bude málo, tak je radši nadspějeme tam, kde víc hrozí záměrná manipulace. Teďka my to asi nejsme schopni zjistit, jo. Takže primárně bych se zaměřil na to mít co nejvíc lidí a ty nominovat. Třeba pokud nebudou mít osobní preferenci, kde přímo chtějí být, tak bych je dával od největšího okresu. A to mi přijde racionální postup. A co historicky byly nejvíc problematické okresky, byly domovy důchodců. Takže to je možná to, co by se mohli prioritně obsadit zkušenějšíma lidma. Stalo se normálně na Praze 10, že přišla paní za okreskou komisařku a říká, prosím vás, já bych chtěla volit a teďka řekla, koho chce volit a já bych jí pomohla to najít na té plachtě. A ona říká, ale vy už tady máte zaškrtlýho pana Zoufalíka. Což je místní bafuňář, který určitě paní z ODSky a který ve všech okrskách, kde byly domovy důchodců, tak převazl výrazně 5% a jenom díky tomu se dostal do zastupitelstva, jenom díky tomu tam je to má počít jako většinu. Takže asi jestli něco jsou fakt podezřelý okrsky, tak domovy důchodců. Jako všeobecně seniori, ne? No. Ještě jednou věc, u nás to teda chodí tak, že máme seznam lidí, kteří nám pomáhají, třeba 15-17 lidí, a ty vložně chtí do konkrétního okrsku, jinak nepůjdou, protože mají nejvíc, mají to před barákem. Takže jenom chci říct, že když za nás něco odejde, tak musí takhle být, jinak ty lidi jako nemáhají. Jo, to je potřeba se s nima domluvit. No. A já si myslím, že do té městské části, do té obce, my ty lidi i známe, tak jako ten koordinátor nebo registrátor, to hrozně, tak ten člověk by měl být, který je zná, on se to s nima vyřeší, pošle nějaký seznam teda, ale fakt jsem si myslel, že to se řeší například městskou části a vůbec to bude jako politicky. Ne, to je takhle. Každá politická strana, co někde kandiduje, tak má právo nominovat ze zákona jednoho člověka, jednoho náhradníka. A obec má následně povinnost zajistit, aby jich bylo dost, pokud strany dost nenominujou. Takže je možný třeba ty lidi navíc poslat jako seznam starostovi, aby je, pokud nemají dost lidí, jim to nabídli. Jako ze strany obce. Důležitá věc, máme možnost nominovat i lidi, ve všech okrscích, kde jsou senátní volby. Vyhráli jsme tam soud u nejvyššího správního soudu. Takže tam, kde kandidujeme v senátních volbách, to znamená osmička, dvojka, trojka a
dvanáctka, včetně všech těch přilehlých obcí, které jsou v těch obvodech. Ty obvody jsou většinou větší, než jsou ty městské části, ty velké, v kterých si kandidovat budeme. Ale v těch malých, my jsme schopni tam ty lidi poslat v rámci senátních voleb i, a budou vidět i tu Prahu. Ty volby jsou ve stejných místnostech. Takže to je důležité jako vědět. Tak jo. A ty nejmí státory, to bude to člověk kdo? Jako, kdo bude tím nejmí státorem na téhle 10? To si určejí ty buňky, co tam dělají kandidátku. Takže domluvíte se zmocněncem, jestli chce dělat on, a jestli ne, tak to bude, tak musíte někoho najít. Asi takhle. Ideální situace je, když je to zmocněnec, když nemůže, tak je to někdo další. Tak někdo zkrátka, když se domluvíte, kdo je na toho dne. A ten zmocněnec je stejný zmocněnec, jako kdo si dělal kandidát. Jo. Ten zmocněnec je ten člověk, to je strašně klíčová osoba, která může odvolávat jiná kandidáty z kandidátky. To je zcela klíčová role. Když to nepodá včas, tak je největší průser, co může nastat. Že nekandiduje. No, takže to musí být nejspolehlivější člověk a ten může někoho pověřit těma nominacemi. Mm-hmm. Tak jestli to je všechno k tomuhle, tak ještě tady máme Dana Galušku, který by vám mohl odpovědět otázky k Pirátským listům. Nebo no, můžeš něco říct, jo? Jenom slyším na začátku, ano, se dostal, kdo všechno tady řeší Pirátské listy, ruku nahoru, prosím. Je vás tady dost, super, má to smysl, ok? Tak jo. Tak ještě jednou, já se jmenuji Daniel Galuška, jsem vlastně taky členem mediálního odboru České pirátské strany. Jsem hlavní koordinátor na ty noviny, které všichni děláte, předpokládám, že píšete články nebo přímo děláte nějakou vlastní mutaci. Já jsem si připravil, až Šárka bude ochotná, tak mi pustí. Ano. Jenom ještě vydrž, ještě jsem tady dostala plnou moc, ověřenou od Ivana Bartoše, tak jestli si to chcete, jestli to někdo potřebujete pro zebrání, bude to tady. Jo? A 30 korun, jo? Ještě dotaz, když jsou tam ty plný moci, potřebuje, pokud je ten zmocněnec za víc prach, tak potřebuje víc plných moci, nepotřebuje? No, každý ten úřad bude chtít jednu pro sebe. No. Jste musí nechat ověřit pak asi. A nebo si může si jednu a nechat si to ověřit, no. Ale je to zbytečný, když jich tady 10, tak to ověřit. No, ty stále je, já myslím, že to ne. Já řeším 11. Jo, ok. Viktoré, pěčku a tak. Hrabí tam pro jednu. Ne, to taky, ale to nemůže přešit vlastně vaše poslední věc.